rybářům z Pardubicka se povedl mimořádný úlovek. Poblíž arktické základny Tromze, 400 km nad polárním kruhem, chytili rekordního platýze velkého. Neboli halibuta. O zážitky a hlavně exkluzivní záběry z akce se podělili s naším kolegou Bohumilem Roubem. Mám tady tu montáž, na kterou byl obrovský halibut chycen. Vidíte, že to je obalůvko, obratlíky, háčky, jo. Vlasec. Je to až neuvěřitelné, že místo ocelového lanka běžném při tomto typu rybolovu stačilo Vojtěchu Raskazovovi čekat se 100-gramovým filetem z makrely na háčku na kapitální úlovek s tak jednoduchým vybavením. Sám jej určitě nečekal, zasekl vlastně náhodou. Nejdřív jsem cítil jakoby tupou sílu, takže jsem si myslel, že jsem u vás na dně, takže jsem zkusil s tím zaškubat, abych to uvolnil z toho dna a až po chvíli jsem zjistil, že se mi to trošku rozjelo, takže jsem poznal, že tam je nějaká ryba. Bylo to prostě úžasný pocit, my jsme si mysleli, že se nejdřív zvedá dno a ona to byla prostě ta obrovská ryba. Obrovitá ryba bojovala s našimi lovci dlouhé 2 hodiny a rozhodně se nevzdávala. Vyrazila a předvedla teprve tu svoji obrovskou sílu, kde nám potopila tu 50-litrovou boji. Ryba nás odtáhla 8 km od toho vlastně místa, kde jsme ji zasekli. Petr Smolař z expedice amatérských rybářů smůlu rozhodně nepřinesl. Podle odborníků je neskutečným štěstím, že se dravec ze spleteného vlákna, na kterém lovci platýze velkého neboli halibuta táhli, neutrhl. Mělo totiž průměr pouhých 25 mm. Měli štěstí a dokázali tu rybu prostě dotáhnout až vlastně do přístavu. 256 cm a 215 kg váhy je podle odborníků i statistik světový rekord. Ryba putovala k dánskému kamarádovi expedice a ten teď musí zajistit certifikaci měření. Určitě jim jako připadne ta největší ryba, jo. 256 cm halibut, myslím, na tenhle ten jako na prut ještě nikdo nechytil. Chytil Němec 252 a 219 kg halibuta. Ještě větší halibuty se prý podařilo chytit ve vodách u Oliašky, ovšem do sítí, nikoli na Udici. Bohumil Roub, Prima, FTV. Začala soudní tahání.